Tedy jsem to za také reakci. Když se ne, ne, co to je? Já mi bavu tak jednu reakci. Pepo, běž mu ukázat, jak se to dělá. Když to jsou, když to jsou čůry. Má dobrou svornost. Půli? Má dobrou svornost. Dobrý. To spojde až tam, kde to není jde. Vždycky na tu levou stranu, tak to mám. Tak zvlášť, jak ty spáš. Škoda, to je škoda toho auta, fakt. On má pravdu. Konečně se ukázal nějaký výkon. Tak
Ještě, že to nemám, vole. A my to je strašně. Je to